Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude po hrozně dlouhé době. Jo, já si vím, že jste ještě tady. Ne, já jsem teď prostě další dobu nenatáčela, jsem to i říkala snad v tom minulém, že prostě už na to není tolik času, spíš to není moje priorita, to je ten hlavní důvod, proč na to ten čas není, protože se věnuju jiným aktivitám, mám třeba blog, který jako se snažím nějak posouvat dál a k tomu jsou podcasty, takže kdybyste jako chtěli mě prostě dál jako sledovat, ale nedělám ty videa na YouTube, tak prostě můžete sledovat ten blog, vždycky je v popisku videa, je to feminine blog a k tomu je i podcast Slay and Pray, který je i tady na YouTube, takže nemusíte mít Spotify a tam vydávám jako pravidelně, protože to je to, čemu se teď věnuju a to chci do budoucna rozvíjet a YouTube už byl, to byl vždycky jako koníček a tím, že z toho vlastně nic nemám, jakože opravdu z toho nic nemám, tak jako dělám spoustu věcí a je těžký jako prioritizovat něco, co už mě vyloženě jako nenaplňuje, protože já vidím náplň v té svojí práci, kde taky jako vlastně ten blok mi jako by nic nevynáší, jo, to zase do budoucna, až prostě se třeba vyberu to minimum, co tam mám, podcast je taky jako by nic, ale baví mě to prostě a je to to, kde vidím tu budoucnost, když to tady tu budoucnost nevidím, byl to pro mě prostě koníček a není to jako, že něco, co by mě extrémně naplňovalo, ale vždycky mě to jako bavilo a teď už jsem se našla se jiný věci, takže to je třeba důvod, jo, protože někdy se stane, že mi prostě někdo napíše, jako že kdy vyjde video a já jako nevím, jestli vůbec vyjde, protože já bych nápady měla, to je jasný, ale ten čas, jako to natočit a pak to ještě stříhat, když ještě děláte do toho podcasty, blog, nechci vás jakoby teď zatěžovat tím, že to je prostě hodně, to jste asi pochopili. Takže je to prostě hodně jiného, co mě baví, takže tomu se věnuju spíš, protože nemůžu dělat 10 000 věcí, to už jako bych asi nežila. Takže teď konečně vychází video. Občas třeba takhle vyjde, jo, jako když na to najdu jakoby ten čas, tak jo. Tenhle formát vypotřebované produkty. Dneska točím z toho důvodu, že se stěhuju o víkendu, jo, to jsou novinky, stěhuju se o víkendu a potřebuju se toho zbavit, protože už mi to tady leží fakt jako třeba rok a chci to vyprázdnit tu krabici, takže jsem si řekla, že prostě povinnosti volají a je čas natočit video. Dělala jsem si k tomu takhle kafíčko, jo, takže myslím, že můžeme jít na to, protože jsem nabíjela baterku a doufám, že to vydrží. A mě tady toho je jako mega moc, takže já vždycky vím, že jsem se strašně vykecala, tak se pokusím, vždycky to říkám, se pokusím a pak je to sejdluj, ale znáte mě prostě, jo, budu se snažit. Takže první tady beru Epiderma odličovací micelární vodu, úplně výborná Epiderma, je česká značka, netestovaná na zvířatech, nemají teda ten certifikát, ale jako píšou to tam. To je takový, jako věříme jim, nevěříme jim, každopádně jako hrozně prostě jako přírodní složení a využívají CBD, což přesně tady jako je i napsáno, je to přímo na citlivou pleť, kterou jako nemám, ale oni tam byla ještě nějaký prostě jiný druhy a říkala jsem si, že tady to jako mi nejvíc sedí a hlavně tam bylo to CBDčko, jsem si jistá asi ve všech těch věcech, ale mám tady i, jo, k tomu kupovala jsem si buď v klidu tabletky, jsem si kupovala myslím dvakrát, a teď už asi mají jiný balení, každopádně jsou prostě na to, aby vám snížili stres, jo, berou se 3 nebo 2 denně, teď si nejsem jistá, mám o tom článek na blogu, protože byste si to tam chtěli vyhledat, tak stačí napsat buď v klidu a je to tam. No a je to jako super, ale nepředstavujte si, že vás to úplně prostě zbaví všech těch problémů, ty problémy tam furt jsou jenom třeba dočasně, to dokáže trošku ulevit, ale když máte jako nějakou panickou ataku, tak to nepomůže. Jo, to říkám rovnou. Je to dražší, protože je to prostě nějaká jako kapsle, kde je spoustu těch přírodních věcí. Jo, jakože, já nevím, jestli tam je ashwagandha, si myslím, kozlík lékařský, jo, tady ty věci. Tak a to konopný olej, jo, že tak je tam vlastně jakoby to CBD, tak to stojí asi, nevím, 350, což jakoby už jsem se to znova nekoupala, koupila jsem se to dvakrát, zase takový jako výsledky to neměla, abych si to koupila znova, jo, takhle, micelárka super, nemám vlastně žádný problém s žádnou micelárkou, ale tady to je super, je taky dražší, protože je přírodní, to je ten důvod, proč to hlavně kupuju, jo. Tak, dále to máme Batiste, tady to je úplně super, ta vůně, teď mám novou, nový balení tohodle, to řekla tak divně, je to Ocean Breeze a je to s kokosem, a hrozně prostě hezky to voní. Já miluji třeba piña koládu, ale tohle úplně voní. Prostě kokos, jo. Nádherný, letní. Miluju šampony Batiste, protože když máte právě trošku jako mastný vlasy, ještě si nechcete mýt,
ty vlasy, tak to prostě nastříkáte a fakt to skvěle funguje, tady to je super, je to hrozně levný, takže super. Super, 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 jdeme dál. Sprcháč, Dermacol, to jsem tady určitě už někdy měla aromádečo, je to vodní melon, takže prostě to voní krásně, žilkačkově a je to ideální na léto za mě. Teďkon používám pomerančový, ten je zase lepší na zimu. A máme tady další micelárku, ano, kupovala jsem několikrát, to je furt to stejný. Jo, další super věc, teď mám taky, ale tentokrát jiný, jako jinou zase vůni. Nebo jiný to složení je to, že já tělový mlíko, tady to je teda cocoa butter, takže kakaové máslo. A teď tady to mi myslím nevoní. Ne, mě to jako docela smrdí, proto jsem si koupila, teď myslím, že mám kozí mlíko, jestli se nepletu. A je to vegan, jo, já hodně koukám na tady ty jako, ne, aby to nebylo třeba testovaný, teď ty vole, aby... Takže já nebyla testovaná. Ono tak různě se to mění, že už tam přestávám mít přehled, jo? Dřív jsem jako věděla a teď už zase některé značky, které třeba dřív neměly, teď nevím, jestli to byl Dermacol nebo Maybelline, myslím, že přímo Maybelline, dřív byl testovaný na zvířatech a teď zase není. Teď mají, myslím, že i vyloženě dokonce tu certifikaci, jo? Některé značky to třeba píšou, že nejsou testovaný, ale nemají tu certifikaci, která je prostě 100% jako doložení. Každopádně je to aspoň vegan, jo, vždycky se snažím volet nějakou jako přírodní složení, něco prostě, aby to nebyla plná chemická sračka, ale tohle je fakt jako super, musím říct, že jsem s tím spokojená, to kozí mlíko mi teda aspoň voní víc a hlavně miluju to dávkování. Nesnažím tělový mlíka, který jsou jak sprcháč, protože pak se to jako blbě dopotřebovává, jo, nebo v nějakých, ještě jsem měla takový, možná to tak bude taky úplně prostě blbý, tady miluju tu pumpičku, že prostě i pak to můžete znovu naplnit prostě. A ta pumpička je prostě ideální na to. Hlavně nesnáším si jakoby zasírat ruce od toho. Tak dále tu máme můj oblíbený deodorant, který teda vůbec není vegánní přírodně nic, taky už ho nepoužívám. Je to Rexona, která taky testuje na zvířat. No, to je ten důvod, proč už to přesně nepoužívám, ale hrozně hezky vonil. Je to Sexy Bouquet. Kupovala jsem normálně v Tesku, jo, se to dá koupit, tam se prodává Rexona. Fakt jako byl skvělý v tom, že krásně vonil, ale byl fakt dobrý antiperspirant, jakože fakt, když jsem si to dala, tak jsem se vlastně jako nepotila, nebo úplně minimálně, protože antiperspirant a deodorant, tam je rozdíl, že antiperspirant brání pocení, deodorant jenom, abyste jako nesmrděla, jinak se jako potíte. Ono se potíte i při tom antiperspirantu, jenom je to jako míň. A fakt jako fungoval skvěle, ale samozřejmě to, že se jakoby zabraňuje pocení, není úplně jako přírodní, plus teda, že testů na zvířatech mi jako hodně vadí. Takže to ono, takže jsem prostě teďkonc na přírodním nějakým, který prostě není to ono, ale aspoň tak. No, každopádně je to fakt super, ale vlastně nevím, jestli bych vám to měla doporučovat, že? To je proto, to je vždycky na každém z vás, jo. Teď když tady říkám, že nepodporu jakoby to testování na zvířatech, tak úplně mi je jasný, že se někdo chytí toho, kdybych tady náhodou něco ukazovala, taky je to třeba z minulého roku, kdy jsem třeba to ještě jakoby nevěděla ani, že nepřemýšlela jsem nad tím, jo? Takže jenom tak jako pro moje bych měla takhle jako jistotu, že mě tady někdo nebude napadat, protože zjišťuju, že prostě cokoliv se řekne na internetu, tak pak se dá jako dost rozmazávat a tak. Každopádně další věc je Matrix, šampon, já mám totiž tetu, která je kadeřnice a ona právě má jakoby hlavní tu značku ten Matrix, takže ona mi vždycky jakoby doporučí nějaký šampon, jsou jako dobrý, ale jako neřekla bych nic extra, jsou právě dražší, protože to je kadeřnická značka, tady to je teda nějaký, jo, tekutý proteiny přímo, jinak většinou mi dává fialový, protože se barvím, odbarvuju se respektive na blond, takže tady to prostě proteiny, nevím, jako je to normální šampon za mě, já jsem neviděla nikdy žádný jako extra rozdíly, kdežto třeba u nějakých drogerkových jako jo. Další sprcháč je Feel Eco, to jsem od někoho dostala, už ani nevím k čemu, ale to granátový jablko, to byl moc příjemný sprcháč, takové jako lehká vůně. Šampon Sios, no tak tohle už, ale jako to je díl jak rok, to bylo mi tak 2 roky, to tu mám, po nevím, jako fakt hodně dlouho, protože to si ani nepamatuju, kdy naposledy já jsem si koupila jako ten nějaký šampon Sios. To snad ani ještě není na to, ne, na odbarvený vlasy, že ještě jsem se nebarvila, nebo neodbarvovala, je to možný, no, takže to si vůbec nepamatuju, ale jako teď mám třeba Sios právě na ty blond vlasy a ten je jako super. A rovnou tady vidím šampon přesně, ten Matrix, tady ten už je na ty odbarvený, jo, Unbreak My Blonde, aby vlastně jste neměli žlutý odstíny, což se při tý blond stává, většinou chcete mít jakoby do bíla.
takovou věc další. A tohle je, je to ono? Jo, je to vosk. Já totiž jsem si voskovala podpaží hlavně, protože to ostatní je hrozně jako na dlouho, třeba nohy, prostě než uděláte, tak zestárnu. Takže vždycky jsem jako voskovala podpaží, teď mám teda IPL Luma, to je taky ten přístroj, jak mám to jakoby laserem, on to není přímo laser, ale něco podobného, tak tím světlem vlastně vám to ničí ty chloupky vyloženě. Takže teď už jako mám ten vosk jiný nějaký, nebo mají nový balení. Ne, mám totiž tady ten vosk a já mám teďkonc ten cukrovou pastu, takže ta je jako lepší, méně to bolí, musím říct, takže jako doporučuji vyzkoušet vosk aspoň na podpaží, jakože zvyknete si, není to nic tak hroznýho za mě. Asi každý záleží, ale ta pasta je mnohem jako příjemnější, lepší, fakt to jako doporučuju. A takže teďkonc už jako moc nevoskuju úplně výjimečně, protože už mi konečně začíná jako působit to světlo s to IPLkem, ono to chvilku trvá nějaký měsíce, takže už to tam mám jenom tak jako kdyby náhodou. Našla jsem tady nějaký dokonce vitamíny, které jsem používala, Biotech USA. To jsem asi od někoho dostala, protože Biotech USA jsem si nikdy nekupovala značku. Jo, jako asi vitamín B, když tady vidím Bčko. Vůbec se nespomínám. No. No, tak to bude ten multivitamin, jo, to bude, nevím, proč to je, ale je to multivitamin normálně. Tak to si ani nespomínám vůbec, co to bylo, ale taky nenarazila jsem asi na žádný jako multivitamin, který bych vyloženě řekla, tak to bylo fakt blbý. Spíš mám teď prostě jinou oblíbenou značku a to je Bulk, možná to je taky nějaký obal od toho. Opět Epiderma. Tohle je na akné, bylo to taky malinký krémík, jo, ten taky vyjde nějakých 250 Kč, což jako za takhle málo, ale přesně, jo, je to jako přírodní složení. Já to u tady těch značek vlastně chápu a beru to v potaz a radši si jako připlatím, protože vím, že to není přesně chemická sračka, že to je prostě jako přírodní a fakt to má třeba dobrý recenze, tak mi to nevadí, jinak jako jsem spíš taková, že radši zajdu do drogerky upřímně než třeba do Sephory, jo. Nejsem úplně na nějaký drahý značky, to tady můžete vidět, jo. Většina mý koupelny je Garnier a Bala, protože je to jako dobrý. Mě ty produkty jako fakt vyhovujou a všechno DM-ku je netestováno na zvířatech. Takže to je super, že tam jakoukoliv značku koupíte, tak právě je netestováno na zvířatech. No a Epiderma, tady to akné, to je přímo teda, že se to dáváte tam, kde máte to akné. A já jsem měla jednu dobu hrozně moc na čele, teď mám Ofinu. V té době jsem ještě neměla, tak dlouho už tady mám. Ale fakt mi to pomohlo, ne nějak extra, pak to nějak jsem dala pryč, asi jako, že jsem se víc snažila jako čistit tu pleť a takhle, ale dost to pomohlo, jakože fakt doporučuji to určitě vyzkoušet, pokud třeba si nevíte rady. Další Rexona, deodorant, ten antiperspirant, ale tenhle mi moc nevyhovoval, mě jako zaujalo, že to jako melon, jo, já jsem si myslela, že to by vonět fakt jak melon, ale ne, vůbec mi to vlastně jako nevonilo, ale jinak oni mají jako dobrý tu funkci, tu zostávají fakt jako dobře. Opět tu máme ten suchý sprcháč, koukám, že tady není ještě nějaký, ale asi ne. Tady to je Sherry, zase jo, úplně super, jenom prostě tady jde o změnu těch vůní. Nejsem si jistá, koukejte vždycky, na který vlasy je to určený, protože vím, že některý jsou určený třeba na hnědý, tak abyste se nedivili, když jste třeba blond. Jo, tak. Tady ten přesně používám teďkonc, tady ten šampon, tohle už je taky, říkám, jo, rok starý, protože to už je hodně dlouho, co jsem si tady ten kupovala jako minule, že jsem ho dopotřebovala. Sayos Blond and Silver, on je fialový, takže přesně zabraňuje těm žlutým odstínům a ten jsem si koupila, protože je prostě jako dostupný i v drogerce, ale není to určitě nic jako přírodního. Odbarvu se, to už jako popírá samotný to jakoby přírodní. Přírodní věci. Tak, dále, tady mám nekonečně krému, ale tady mám krémy na ruce, klasickou Indulonu, tu jsem tak ukazovat vždycky taky prostě, nevím, je to dobrý, mně jako přijde, že to hrozně hezky voní ta nechtíková, mám i, jo, teďkonc používám taky, tak jako je to levný a přesně hezky to voní, i jako, není to nic extra, jakože by to bylo nějaký hutnější, jo, pokud máte jakože vyloženě vysušený ruce, ale na takovou tu prevenci si myslím, že to stačí. Ale tady třeba od Indulony jsem chtěla říct, nevím, co jsem to řekla. Sklidňující zázrak, krem na ruce, z konopných semínek, tak to jsem jakoby, je to menší a je to dražší. Ale říkala jsem se, no, tak to vyzkouším prostě, že jako to si budu dávat jako přes den. Já jinak nesnáším mastný ruce, takže si vždycky mažu ruce jenom na noc.
No a hezky voněl a tady ten byl i hutnější, to si vzpomínám, že přesně jako ono, ta cena jako oprávněná, že je to hutnější, takže věřím, že třeba ještě tím, že tam je to konopí, že to může jako víc léčit ty ruce. Ale jak říkám, já spíš používám tady na prevenci, jo, další prostě, všechny mi jako vyhovujou, ale říkám, já nepotřebuji nic jako extra. Co je ale úplně super, co vám hrozně doporučuje SPF Gold, což jako bysme měli použít prostě všichni, když používáte vlastně krém na opalování v létě, že jo, tak to je SPF, že vám to chrání tu kůži před tím sluníčkem, ideálně používat 30 až 50, záleží na tom, jaký jste fototyp. Z těch mých článků, já totiž se tím i jako živím, takže mě zadávají prostě webové stránky, jaký témata mám psát, takže jsem docela už jako v tom vzdělaná v té kosmetice víc, než jsem byla dřív třeba, což mě jako těší, že tomu víc rozumím. No a vlastně ten fototyp je přesně to, jak jako náchylný jste k tomu se spálit a třeba když jste jako hodně bledý jako já a spíš se na sluníčku spálíte, než opálíte, respektive se už jako nikdy neopálím, mně přijde, nechápu, dřív jsem s tím neměla problémy, teďkon prostě se vždycky spálím a musím se fakt jako hodně mazat a mazat si ten obličej byste měli i na podzim, i v zimě, i když to sluníčko tam jako není, protože ono jako svítí, jenom je za těma mrakama, takže bacha na to. A já jsem používala tady ten Eucerin 30 přímo na obličej, protože jsem nechtěla používat ty mastný opalováky na obličej, protože mě to vadí už na tom těle. Teď jsem našla jeden úplně super, který asi vám dám sem, protože já nevím, jak teď se jmenuje, ale ten je fakt skvělý, ani není mastný a používám ho teď i na ten obličej. No každopádně tady to vás vyjde třeba na těch 400, protože přesně je to 30 a je to přímo na ten obličej, ale je to jako výborný krém obecně a vydržel mi hrozně dlouho. Jakože podívejte, jak je to maličký, ale vy fakt potřebujete na ten obličej jenom takhle prostě hrášeček, že jo? A já třeba čelo moc nemažu, protože tam mám tu ofinu, což bych ale měla, protože to jako taky tam, že jo, svítí. No, každopádně je to prostě výborný krém a určitě se vyplatí za ty peníze, i když se to může zdát jako, že je drahej, protože fakt mi vydržel skoro rok, si myslím. Fakt super. A to používám fakt jako každý den. A teď samozřejmě, jak už začíná léto, mažte si prostě ruce, cokoliv, co máte jakoby venku, na co může to sluníčko pálet, protože nejenom, že se jakoby nespálíte, ale i si jako chráníte tu kůži před tou rakovinou a tak. Prostě pro jistotu, jo. A budete mít hladkou kůži, to je prostě výhoda navíc. Pokračujeme Bala gel. Já mám radši ty gely na holení než pěny, protože se mi líbí, že právě dáte toho málo, teď to tam začnete jako hladit a ono se z toho vytvoří jakoby ta pěna. Tak se Bala přesně, jo, super, prostě je to levný, krásně to voní, miluju ty jejich vůně, proto si to vždycky kupuju. No, to byla nějaká tropická, úplně ideální na léto a taky dlouho vydrží. Teď už se teda naštěstí právě moc holit nemusím, ale fakt tu Balu jako doporučuju. Tady mám znovu tu Rexonu, tu už vám ukazovat ani nebudu. Tak, jo, tady mám body lotion, který jako momentálně používám, myslím. Jo, já jsem se to právě dala do toho, jak jsem vám říkala, že mám tady to kozí mlíko, tak jsem si to nechala ten obal, aby tam byla ta pumpička, protože přesně nesnáším z tohohle, to prostě jako teď mám mastý ty ruce, teď to z toho dolva, takže já se to vždycky tam jako předám a pak si to dávkuju tou pumpičkou a to je nějaký mandlový olej, si myslím, podle toho obrázku, jo, tady je to vždycky německé, já nevím, hledám úplně vždycky, že to tam bude jako anglické, bych to má přeložit, takže paní vypadá, že tam je prostě mandlový olej, je super, takovej, ne tolik hutnej, jo, je to Bala. Ale dobrý, stačíme to. Další krém na ruce, tady ten je od Dove, tenhle byl úplně super, nádherně voněl prostě po tom kokosu. Opalovák. To se ani nepamatuju, kdy jsem používala. To je spray. Jo, tak já doporučuji ten, který jsem vám teď jako říkala, že vám ho sem dám, protože mě vlastně už nic jiného jako nevyhovuje, všechno je na mě hrozně mastný, takže jako dobrý, ale pro mě jsou i lepší alternativy. Jo, další věc, kterou taky teď používám, taky jsem si ji koupila znovu, taky doporučuji, je odličovací pěna, protože já vždycky potřebuji jako odlíčit a pak doodlíčit tou micelárku a tamponkem, protože když máte jako na sobě toto všechno, já mám jako korektor, bronzer, linky, který fakt jako jdou blbě dolů, tak potřebuju to něčím fakt jako dát dolů a je na to super ta pěna, protože já vždycky jenom zmáčknu, přesně, já miluji pumpičky, zmáčknu, dám na ten obličej a je to. Jo, teď mám i nějakou přímo jako pečující, že jako na citovou pleť mě přijde, že teda tu pleť jako extrémně sušuje, takže nevím, kde tam vzali, že tam je nějaký pečující olej, protože fakt mi to nepřijde.
ale když si na to potom dáte nějaký krém nebo tak, tak je to samozřejmě dobrý. A je fakt super a je hlavně zase levná, je to prostě plavá. Takže to vám doporučuju. Masku, kterou taky kupuju opakovaně proti černým tečkám, dávám si nové na celý obličej. Opět jako vysušuje, protože já na ty černý tečky přemýšlím o nějaký hydratační, ale musím říct, že myslím si, že ty pory čistí opravdu jakože dobře. Bala deodorant, tenhle je takový docela známý, ale nevím, co se ještě prodává, každopádně teď už mi moc nevoní. No, takový přeslazený na mě. Já jsem měla mnohem radši takový vanilkový, který jsem vám určitě už ukazovala někdy. Pak tady mám věci, které třeba jsem nedopotřebovala, to je tady ta maska od LR. Jo, jsem taky, zrovna jsem měla jednu takovou fázi, kdy jsem jako to taky chtěla prodávat, jo. No, nic extra, prostě normální maska a už mi prošla, takže jsem ji vyhodila. Jo, dávejte si bacha vždycky na věci, které jako projdou, i když je nespotřebujete, taky stejně musíte vyhodit. Další maska Botanic Therapy Garnier, to byla doba, kdy jsem používala Garnier, a tady to mám i dát šampon. Jo, tak to bylo jako fajn, ale taky bych řekla, že prostě existují jako lepší šampony, že jako nic extra to neudělá. Jo, tady mám, ano, gel wash, tohle je taky super, ale to si myslím, že se neprodává, protože to mám opravdu dlouho. Ale nádherně to vonilo, úplně krásně po té citronové trávě, která v tom je. A to je taky odličovací gel, to bylo úplně super. A potom teda mi nepřišlo, že by mi to vysušovalo pleť. Bála nějaký sprcháč, ty tam byl takový sladoučkej úplně. Jo, to jsem dostala jako nějak k Vánocům, takový dětský hodně vůně, ale jako voní mi to. Takový hezký, k tomu jsem měla takhle i masku, taky stejná vůně, taky super. Potom tu mám. Já se snažím hrozně rychle, protože vidím, že už mi zbývá jenom pár minut, než mi dojde místo na kartě. Garnier micelárku, vždycky používám Garnier micelárku, když to nestřídám s tou epidermou. A vím, že třeba kosmetičky nesnášejí značku Garnier. Nevím, mě to jako vždycky vyhovovalo. A tady to je teda aloe vera, asi aloe water, tak asi bude z aloe vera. Hypoalergenní pro všechny typy. Takže ta jako byla super, jo, tady mám třeba další, takovou tu klasickou růžovou. Sprcháč, vanilka, kokos, miluju tady ty vůně, moc jako příjemný, přitom vanilku a kokos jako obecně vůně moc nemusím, ale tomu mi to pak voní. Jo, Garnier, vůbec nechápu, kde se to tu vzalo, páč to jako je hodně dlouho, co jsem to jako spotřebovala. Dobře, je to jako krém, který byl ale jako želé a byl taky hodně jako tenoučky, když to tak řeknu, prostě gelovej, takže to je ideální na mastnou pleť. Ten se už určitě ale neprodává, si myslím. Salus, výborný olejčky, používám doteď, vždycky prostě dokupuju, tady jsem měla arganovej, ten mi hrozně smrděl, ale je s tou, nebo není, jo, s takhle tím aplikátorem, který byste si neměli přidávat na obličej, vždycky jako na ruku a potom na obličej, co jsem taky zjistila jako o několik let později. Ale ty jsou fakt super, jo, třeba když jdu spát, přesně tak používám. Jo, pak jsem tady dokonce i dala biopastu, jo. Je to bio, ne? No, taková přírodní, prostě kokosová, pokupuju si tady ty pasty, přesně snažím se prostě, jo, přírodně žít. Nějaký tady sprcháč Nivea, a tady ten byl jako dobrý, to mě překvapilo, že byl i jako docela hutnej, takový vyživující. Jo, tady jsem dala dokonce pre-workout, už jsem zahrnula i jako doplňky stravy a tady ty věci, nejenom kosmetiku. A jo, pre-workouty, já s tím mám problém. Tady to myslím, že mi vůbec nefungovalo, to je nějaký, já ani nevím, kde jsem to vzala, to jsem někoho určitě dostala. A to byl jenom taky ten shot, tak to vůbec mi nic neudělalo, šla jsem běhat, vůbec jsem nic necítila, ale když jsem si koupila takový ty, co se smíchají s vodou, tak mě palilo celé tělo, extrémní reakce, nemohla jsem to používat a prodala jsem to kamarádovi. Potom, moje milovaná voňavka, Katy Perry Indivisible, obecně ty Indy jsou super, když koupíte jakoukoliv, oni mají ještě normálně klasickou Indy, ta je bílá, nádherně to voní, tady ta voní víc jako fresh asi, víc taková letní, tam to je taková jako těžší. Myslím, že tady to je totiž nějaká toaletní voda a tam to druhý je parfém vyloženě. Ale jako jsou moc příjemný, jako pokud máte rádi kokos nebo tu piña coladu, tak to je úplně ideální vůně. Fakt moc hezký, myslím, že se nenajde nikdo, komu by to smrdělo, si troufnu říct. Miss Sporty make-up, tenhle jsem dostala od kamarádky, nepoužívala make-up, takže jsem ho nespotřebovala a vyhodila, ale používala jsem ho na pár líčení, jako abych ho jenom vyzkoušela. Asi se už neprodává, je to Natural Perfect Match
a byl super. Jo, jakože na to, že mi sporty nekupuju, protože to mi přijde až jako moc levný a jde to vidět na té kvalitě. On jde o to, že by mi vadilo, že to je levný, to vůbec, ale spíš jako ta kvalita jako není dobrá, když to u té balí třeba jo, nebo Catrice. Jo, což mě napadá, že mám rovnou korektor. Ale ten make-up byl jako dobrý, byl takový lehoučky a dobrý prostě. Žádný flíčky nedělal. Korektor tenhle je taky takový celosvětově oblíbený Liquid Camouflage. Teď momentálně používám nějaký takový Miss Sporty, myslím zrovna, ten je úplně výborný. Ten je fakt výborný a ten už taky určitě neprodává. Páči, já mám všechny věci prostě buď jako starší, od někoho dostanu nebo takhle. Takže polovina věcí už se neprodává. Opět celus. A tenhle byl super, granátový jablko je moje oblíbený. Ten, jak se jmenuje, odlakovač na nechty. Je to ten s určitě, jo. Já používám vždycky tady ty, kde máte tu pěnu, aby se to mohlo, že to tam jenom takhle strčíte, obtočíte a máte odlakováno. Nemusela si potřebovat žádný tamponky, nějaký krém od Dermacol, ten byl normální takovej, tekutý mýdlo, to je zase k tý nějaký limitce, co jsem vám tady ukazovala, taky super, jo, docela hydratační. Balea Hair Mask, takže to je maska na vlasy, tak to nedělalo nic extra. Nakonec vzpomínám si, že bych jako viděla nějaký wow efekty. Body lotion Jeanette Beauty. To mi koupil brácha tenkrát k Vánocu. Body lotion. Tohle přesně úplně vidíte, jo, jak jsem to musela, abych to vůbec mohla používat, protože když to máte třeba na dně a máte jako jenom takhle to víčko, tak to jde fakt blbě vyndat, takže jsem to prostě se snažila nějak dopotřebovat. To bylo jako, že hezky to vonilo a docela to bylo tekutý, ale... Scandal Eyes Rimmel London, ne. já mám jenom jedny jediný linky, který vám za svůj život můžu doporučit, a to jsou tady ty bomby, jo. Je to Maybelline New York Hyper Precise All Day Matte. Super názvy prostě, výborný, jak ve Starbucksu vždycky, když říkám kafe, tak prostě na 10 000 slovíček prostě vypadají takhle. Za ostří. Ale jsou fakt výborný, jsou jakože... takovýhle, jo, dělí tenký, tak no, asi normální, ale jsou voděodolný, jsou výborný, jsou matný, úžasně držej, dobře se odličujou, tyhle třeba se mi obtiskávají, teď už nenosím brýle, mám čočky, ale když jsem nosila brýle, jak se mi prostě obtiskávají, ale nejdu zase jako dobře odlíčet a mám všude, potom vždycky ráno, kousky těch linek na obliči, já to nechápu, já to fakt odlíčím prostě celý a stejně to tam jako je. No, takže tady ty jsou fakt výborný a chyba, že jsem šla do nějakých jiných, oni tenkrát mě vyprodaný, jsem si koupila nějaký přesně další rimmel a ne, prostě tady ty jsou jediný dobrý, nejlepší, vydrží úplně všechno, miluju je, fakt jako nejlepší linky na světě, doufám, že mě nepřestanu nikdy prodávat. Prostě nějaký Miss Sporty linky, to jsem ani nepoužívala a nebyly dobrý. Tady mám 1500 krémů, jo, nějaký deodorant, v pohodě prostě. Balzám Sien, mám radši Baleu, když už tady ty jako normální, takový ty bez nějakých extra vůní, tak jako ta Balea je super, že tady to mi přijde, že to si dáte a za chvilku si to můžete dát znova, že to vlastně vůbec nevydrží. Řasenka, jo, Rimmel London, většinou když kupuju řasenku, tak kupuju Maybelline, ale tady jsem kupovala Rimmel London, Lash Accelerator Endless. Takovejhle to mělo kartáček, to se možná ještě do té prodává. A ta byla jako v pohodě, teď momentálně už ani... Jo, teď používám Kirimel vlastně, takovou... Jako je dobrá, ale asi by se taky našla lepší. Jako doporučuji Maybelline, co se týče řasenek. Ale mám tady i od Buržua, kterou jsem dostala od kamarádky a nevím, jestli se prodává doteď, ale je jako veganská. Ta byla úplně super, ale dělá takový jemňoukí řasy. Ne jako nic extra výraznýho, jo, má i ten přírodní kartáček, nejsou to umělé hmotné štětinky, si myslím. Doufám, že se nepletu. Ale ta dělala fakt jako jemný řasy, ale moc hezký. Můj oblíbený produkt, který už nenajdete opět, jo, je Essence, tady ty matný tekutý rtěnky, který byly úplně výborný. Jakože tady ten odstín zrovna vydržel opravdu všechno. Měla jsem i jiný, a to nevím, jestli tady nevidím to tady, ale měla jsem nějaký červený, to jsem vlastně ztratila a ta jako nevydržela takhle hodně. Ale tady ten odstín, nejen, že byl jako krásný, tak akorát nude. Ale fakt vydržel jako všechno. To byl úžasný produkt. To kdyby jako bylo teď, tak si to kupuju dál, ale už to bohužel nemají. No,
tady mám nějaký retortěnky, které jako asi nemá smysl. Tady to třeba vám taky bych mohla doporučit, Essence, jo. Tady ten odstín takovýhle, tak ten byl taky úplně super hezká, jako hydratační barva, je to Nature Beauty 07. Nevím, jestli asi jo, těnka by se mohla pořád prodávat, ale to je jako super. Nevydrží nic extra, ale jako i hydratační dodá prostě, co mám, za mě jako dobrý. Pak jsem tady zkoušela od Zelený země, kód Eliska Vachková, 10%, CBD Dent. Jo, je to pasta taková malička, ještě za 200 nebo za 180 korun. A je dobrá, jasně, prostě je to pasta, je to přírodní, je tam CBDčko, je to jako super. Ale vlastně jako nevím, co byste chtěli od pasty, asi jako nic, že jo, prostě stačí, když vám vyčistí ty zuby, já třeba bělící pasty nepoužívám, nějak nepotřebuji mít extra bílý zuby, teď na mě pak svítí tady světlo. A jako byla dobrá, ale na mě je to jako hodně drahý na takhle malou pastu, já jsem ochotná dát třeba 150 korun, když je to takhle velký. Ale to je na mě moc drahý, ale jinak jako Zelená země má super produkty, jo, taky si je kupuju. Není to, že tam mám kód a jako sedu na to, zkuďte si to vy. Pak tu mám nějaký dvě masky, Nivea a Garnier, tady to byla dobrá, tu si pamatuju, jo, fakt jako dobrá hydratační hodně, ale vera. Mám tady ještě pár produktů, ale koukala jsem spíš, co stojí za to fakt jako zmínit a třeba vám doporučit a našla jsem naopak to, co bych vám nedoporučila, a to je tady ten veganský protein, který většinou právě koupíte od Nutrendu v nějakých těch normálně supermarketech, protože on je veganský, určitě hráškový, podle toho, co si vzpomínám, jakou měl tu barvu a konzistenci. Já ráda si dám veganský alternativy, ale veganský protein mi jako nechutnej, ale zvládnu je. Ale když mám tu příležitost dát se jako ten syrovátkový, tak si dám spíš ten. A tady to bylo jako fakt, že to ani jako nechutnalo dobře, to má být nějaká pistácie. Vůbec mi to nechutnalo, jakože fakt mi to nechutnalo, jo, měla jsem mnohem lepší, třeba od toho Bulk právě. A poslední olejčky do vany jsem nějak dostala, zase v nějakém setu byly. A ty byly super, takže já myslím, že rakitník, co tak koukám na obrázky a tady, nevím, nějaká bylinka asi. No a ty byly super, ty jsou od Alverde, z DM-ka. Ty už také se asi neprodávají, ale jako polovina věcí tady, ale byly jako fajn olejčky do vany. Tak jo, zbýváme tady půl minuty, takže se s vámi musím rychle rozloučit. Doufám, že se vám video tak nějak jako líbilo, bylo to hlavně na to shrnutí recenze nějakých značek, věcí a tak. Doufám, že jste z toho něco vzali a třeba si něco koupíte. Já už se musím rozloučit, protože mi zbývá 20 sekund. Uvidíme se u dalšího videa, který nevím, kdy vyjde. Uvidíme. Sledujte ještě tak podcast, budu fakt ráda. Klikejte na články na blogu, ať z toho prostě můžu žít jednou. A mějte se krásně. Ahoj.